My jdeme vykrucat. Klasicky. Takže, jsme v hospodě, ale oni si myslej, to tady končíme, ale nahoře ještě disco. Ono to ještě dá. Ono to ještě dá, takže nás nestavíme. Káčka, všechno. Tak, jdeme. Online. Online, počkej, jdeme se podívat. Počkej, jo? A půjdeme, vole. Nejme, než víc nepůjdeme. Vyjdem tam, protože tam ještě šokujou, že? Chcete něco říct za video? Asi ne, klasicky. Chci něco říct na video? No. Ty jsi byl naposled na diskotéce. Jo, tak? Hrůza. Tak teď jsem připrav. Ne, počkej, ale Dave má docela dobrou myšlenku, počkej, odpověz. Klasicky. Když se nahoře diskotéka, to tam ještě točí. Jinak samozřejmě se osmu. Tak tam ještě dává. Jinak se omlouvám za špatný světlo, ale to se nájezdí. Počkej, tak Michael spojď. Kdy byl naposled na diskotéce? Pojď, počkej, pojď. Naposled. No. Takže nic. Dave, počkej, když byl ty naposled v Míšecký diskotéce? Ne, já jsem byl naposled na tom Andělu v Dogs Bollocks. Výborně. Hlavně můžu říct, hej. Už je to nějaký ten pátek. Když jsem potkal Dave'a. Já jsem to vzpomenul. Tak dávno. Počkej, aby to bylo. Já jsem byl disco kluk. Ale fakt, že jo? Že on třeba... Král diskoték. On třeba vždycky říká, já jsem zavíral třeba... už tam bylo pár lidí, 11, půlnoc. A Dave vždycky říkal, já jdu za kámošem na Anděl. Ty vole, už ani jsem jmenoval, nebo ty vole, už ani nevím. Aleš Vidlák. Tak. A byl to největší... Praskyho. A nebyl to největší Pražák. Tak. Jmenoval se Vidlák a byl to největší Pražák. Já fakt to můžu potvrdit. Hele, a Dave i to. Normálně spal v Lazech i Há, chápeš to? Normálně spal ve svý práci. Už to můžeme prásknout? Můžeme? Můžeme to. A když jsem byl bez domova, ale Michael, když o tom můžete ten člověk vedle mě, tady ten. Byl špinavý bez domova? Byl špinavý bez domova, chápeš to? Já jsem ho napadl Bechorovkou. Já jsem ho napadl Bechorovku? Chápeš to? Chápeš to, kurva? Že z tohohle bez domova jsem on udělal alkoholik? Tak. Jsi za tam živol? Za můj downfall? A ze Zdeny taky, on přes Moravy úplně netušil, co tady dělá. On normálně jsem vůbec zničil. To samé jako jeho. Klasicky. Tak. Co k tomu říkneš? Dvě trosky jsem zničil. Ale u mega pecky. Říkám, omlouvám se za tu kvalitu. Jasně. Hele, Michael, počkej, dáme otázku, to nezdržujeme, já to nemám 50 hodin, má to ještě 2 minuty. Tak, Michael, teď za otázku, kdy se naposled byl na diskotéce? A odpověď, real. Vůbec si to nepamatuju. Nedáme real, pojď real. Já jsem taky řekl real, on taky řekl real. Pojďme. Já to můžu říct, já jsem byl naposled na diskotéce s Jackem. Bylo to 3 roky zpátky a tam hrál Jackson. Co ty? U mě byl taky to. Tak. 3 roky to. Tak, Michael, já si to vůbec nepamatuju. Ne, žádný kamufláže. Pak nevím. Ne. Já myslím, že je často možný. Já bych se přiznal. Mě to práskne, takže dělej, vole. Nepamatuju si to. Ty vole, jdeš tankou, pojď, vole. Max, sorry. On to kamufláže, co s tím, vole? Nevím, to se uvidí nahoře na diskotéce. Dobře, takže dáme takhle to. Jo, dneska. Hele, můžu ukázat dům nahoře. Klasický dům. Jinak samozřejmě Jake je pořád nezvěstný. No hele, Michael. Proto zavírají taky v 11, to bylo divný, vole. Protože mají ještě nahoře disco. Tak. A nahoře disco. Takže Michael, tam uvidíš nevyšední věci. Co to říkáš? A my jsme tam zvaný. Terrifying. Není to fake. Terrifying. Jo, cože? Už nestíhám překládat. Děsící zážitost. Dobře. Tak. A takže poslední slova. Něco pro fanoušky, pro lidi. Jako pozdravíš, nebo co? No. Počkej, co řekneš na tu výpravu? Co se o tom myslíš, tak? Na tu výprava bude náročná. Bude? Jseš káočko? Já mám nějaký proslov, ty si... No nic. Takže. Krištof nezná žádný dobrý kapely. Shit! Ještě jednou. Let's go! Krištof nezná vůbec. Krištof, to nebylo domluvený, ale... Nebylo. Já nevím, ten Dave tě má to averze. Ne, já ti mám rád.
ale vyser se na Rammstein. No počkej, to je oblíbená kapela, vole, ale. Já jsem na nich byl. Počkej, a on poslouchá. Linkin Park? Teď se Chester oddělal. To na sere, co? Do komentářů ono by to, ono by... Počkej, do komentářů, co si o tom myslíš? Napiš do komentáře, na, co si o tom myslíš. Jako taková ztráta, to není, když dobrý album nenatočil od roku 2003. No, tady máme doma je, jakoby válku albumů a... Hele, takže Dave tě normálně vyzval na válku hudby. Chester už není žádná škoda. Chester by byl škoda před 10 lety. Teď! Do tohle komentáře a uvidíme, co z toho... Sorry, že musím být ta svině. Ale uvidíme. Někdo ta svině být musí. Třeba z toho bude fajn. A samozřejmě to nadločím a budu mít těžkou sledovat. Samozřejmě, že on to všechno zveřejní a já budu za čuráka. Ne. Já udělám promo a udělám z toho největší hit. Takže Kristofe, máš ty diva. Rest in peace, Chester. Ale on je docela hubený, koukni na tyho svaly, to je úplně hodno. Žádný tam nejsou. No jasný, hele, to jsem týž bát. Ty máš taky tetování, on má tetování. Ty máš víc tetování. Jsi vyšší. Počkej, uděláme váhovou kategorii, kolik vážíš? A já ho nechci, ale mlátit. Na to, to je jenom. Je to dobrý kluk. Kolik vážíš? Přibližně. Já nevím, 80. On by mohl mít tak 80 taky, možná 2. Ani nebo. Jako jsi o hlavu víc. Je to vyrovnaný, ale máš... Ale dnech je zase zavalitější. Máš dosah. Tak. No výborně. Máš tady výzvu. Ne, ale já tě nechci mlátit, jsi nejlepší kluk, znáš i dobrý kapely. Který? Vymenuš. Ale znáš asi dvě. A to, co tě naučil Honza. Jo. Pozdravu Honzu. A počkej, co já nic. Dvě dobrý kapely tě naučil Honza, dvě dobrý kapely tě naučil on. Díky, aspoň. Vole, on mě doma zanedbal. Honza má, tímhle tím bych chtěl pozdravit Honzu, který má nejlepší fousy. Jo, ale výborně, to je zkaz pro Honzu. Zkaz pro Honzu, pokračuj, jsi dobrý kluk. Výborně. Ty jsi jedinej kluk. A co třeba Endovi? Enda, má hlas jak anděl. Ne, počkej, to je Kuba zase. Co pro Kubu? Jo, tak to je Kuba. Kuba má hlas jak anděl, Enda který? To je basák os. Jedna bude v pohodě. S tím jeho andělským facem. Ten kluk se nestratí. Takže má to TV online. Nic jsem neříkal dopředu. To je prostě autentický Dave. A nachcanej autentický Dave s trojkou v žíle. Jasně, že omluvte. Kristofe, omluvám se i za něj. Akorát Kristof to moc dal zase. Tohle ten už ale je... bohužel, ale je to autentický. Co na to říct? Nemůžu ovládat lidi. To bylo prostě... Počkej, hele, koukej, jo? Tam je člověk řve z okna, že chce šukat. To je zajímavý. Tak, a poslední záběr TV online dáme na Mike Lose. Co řekneš divákům na poslední? Hello guys. No počkej, nějakou message jim řekni. No message. Ne, aspoň 3 vteřiny. Pojď. Klasicky. Jinak můžu říci, že Jack se ztratil a normálně se možná utopil. Takže tohle video bude konfrontační. A to nejpůjme na policii. Klasicky. Jo. Jack, jsme si mysleli, že se utopil. No. Pak nakonec zavolal, ale... No zavolal, a jenže nedorazil. Jenže... Takže možná... Ale zavolal tím způsobem, že... No, je prostě káčko. Nedozvěděli jsme se nic. To nám nic nevadí a dáme na závěr. Takže 3, se, 2, 1... Ještě se klidně může utopit. Tak, přesně, hele, co s tím máme dělat? Ale život je dál. Jako my jsme život spadí. Je dál. Tak, hele, takže 3, 2, 1... Je to rozbílej klub. Tak, 3, 2, 1... Zdar. A mějte to se a... A žiješ. A to kurva vypínám. Vypni to už. Volové.